Dobrý den. Nacházíme se v Ostravě Zábřehu, kde je pro vás připraven na prodej opravdu prostorný byt o dispozici 4+1. Byt je v původním stavu, ale je velmi pečlivě udržován. Výhodami tohoto bytu je jeho umístění na okraji sídliště a především byt se prodává včetně garáže, která je v přízemí samotného domu. Přijďte na prohlídku. Budu se těšit a představím vám všechny podrobnosti. Dalibor Šarovský, bydlení na doporučení.